Poznáte tuto dřevostavbu za mnou? Ano, je to ta dřevostavba ze severu Čech. Bylo to video, které vidíte teďka nade mnou. Jak já říkám, je to estrádní video, protože stavby vedoucí se tady docela předváděl. A klient si mě pozval dneska na předávku, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak takhle se předává. Špína. Tak, bude tam nějaké seřízení těch oken. Do akrylové lišty. Je krásně položená i s pavoukem. To je šílený takhle předávat. Tak jdeme do koupelny. To je takový malý překvapení prostě pro klienta při předání, nepochopím. Tak, co tady zaujme nejvíc, je tohle. Tady má být polička, holší, když jsem dali vrták, tak odštípli tohle ten kus. A že to jako prej nejde. Nemá chybu. Tak a dáme si sprcháčový test. Pěkný. Tak negativ. Za mě dobrý. No, to je spárování pěkný. Možná tady se bude držet voda, ale jinak pěkný. Je tady použitá i nerezová lišta, spádový klín, pěkný, pěkný. To je hustý. Kuchyň. Na digestor se koukám nakonec, nedošlo. I když jsme se o ní minule bavili. Wow, rámečku. Pěkný. Až na ten bordel, to je neskutečný. To utíká. Ale jo, ok. Tak, okno ve štítě máme. Krátká krytka. Dřevo sice zatáhnutý polyreutanem. Tady je ještě čerstvej, ten polyreutan ještě čerstvej. To je dnešní akce. Takže sice pěkný, ale prostě ta voda, která tady půjde, bude odstříkávat. Tady to bude hnít časem. Ten polyreutan to nezachrání, tady ten náběh 2 mm. Navíc tady drážka otevřená, když se podívá nahoru. To dřeva všechno pěkný, ale tohle se bohužel nepovedlo. Tak druhý parapet. Bledě modrý. Krátká krytka. Krytka by měla jít až dosud a dřevo by mělo přijít ze zhora na krytku. Ten polyreutan je dobrý nápad. Ale vypadá to blbě. Nehledě na to, že tady už se nám to kotvení na jednom místě nedostatečné. Parapety nic moc. Zase otevřený úhel jak prase. Zapravit. Ty parapety jsou dobře udělané, ale ten otevřený úhel tady je úplně brutální. Tady prostě vybíhá. To je neskutečný. To je o 2 stupně víc než je 90. Jo, takže oni už si pomohli krytkou a ještě si pomohli tady 5 mm akrylátu. Tak.
Můžem juknout. Tohle je pravý úhel. No tak to je brutál. Tady to teda ujelo jak... Hledně na to, že to je špatně zapravený tady. Se každopádně. Jo, ale to tam klidně můžu napsat. Jsme v nějaký komoře. Vím, že jste asi nehrají na detail, ale... Když jsou všechny obložky zaakrylované, proč není tahle? A z druhé strany? No tady je! A tady už není. V půdním prostoru a na konci jsou vidět středové vaznice, světlo a se můžou vlítnout prostě včely, vosy, cokoliv. No, ale vzadu to je v pohodě, tam nic není vidět. Jo, tady je ten odvětrání toho záchodu, pěkný. Co je youtuber si půjde sednout do auta. Já se jen zeptám, na základě čeho bych se měl sednout do auta? Protože já nepodporuju chlapce, kteří okrádají lidi. Máte to ve smlouvě? A plácejí pičoviny. Odchod. Ale on není pro mě... Je tam napsaný jako ne, já ho tam nechcu. Stačí vám to? Jak to uděláme teďka? Tak já odjíždím pryč a předáme to, až tady nebude. Zamykám dům, odcházím. Se domluvit, pak mě dojdete říct vyjádření, jinak zamykám a odjíždím. Dobře, a pak když příště přijedete, tak jak uděláme stejně, nebo já? Neuděláme, ten youtuber tu nebude. Ale já vám říkám, že já nebudu podporovat lidi, kteří okrádají solidní občany tím, že si dělá ego na YouTube. U mě to nebude. To je soplivec, který v životě nic nedokázal. Jo. A bude školit někoho, kdo má za sebou x života, který postavil x tisíc domů, ale jaký soplivec nás bude školit. Tak jste to viděli, předávka je za mnou. Nejdřív se podíváme na ty varné nedodělky, které tam jsou. Jsem tam chyba sádro kartonu, zatmelení obložky, zatmelení lišty, ty... Parapety ve štítech se vůbec nepovedly a i ty parapety vevnitř se nepovedly, jsou strašně moc otevřené. Co je ale špatně, je schodiště. Schodiště v projektu má mít šířku metr, když přidám zábradlí, má mít 900 mm a to je normovaná šíře. Ale tady je naměřeno mezi zábradlím a stěnou 80 cm, což je bohužel špatně. Tady je to prostě nenormovaně. Tady teďka klient, až bude cloudovat a stavební úředník ze stavebního úřadu bude pečlivý a změří si to jako já, tak když neskloduje. Tady mu vznikne obrovská škoda. Samozřejmě, že předělat se všechno dál, ale nahoře už je udělaná koupelna, příčka se nedá posunout, když už na ní jsou obklady. Čili trošku problém. Tak a pokračujeme dále, protože mi došla baterka tak už z jiného prostředí. Kvadáme do dělku, musím dál připočíst ty vnější nášlapení parapety u vchodovek nebo u balkonovek, ty zde absolutně chybí, zotavitel je neumí udělat, nezná to. Schválně by to mělo vypadat, uvidíte v tomto videu přímo nade mnou. Nádherná práce. Určitě diletantský já považuji to vrtání políček v koupelně. Místo, aby si řemeslník vzal nějaký důlčík nebo nějaký hrot a rozrušil si tu glazuru kolem toho tvoru, začínal pak nějakou čtyřkou vrtákem a postupně ji zvyšoval, tak rovnou na prasáka vzal osmičku nebo desítku vrták a ten rozšířený videový hrot prostě mu odštípnul kus toho obkladu. To je amatérismus. Tak pak se tady můžeme zastavit u toho pozdního předání, půlročního. Zotavitel argumentuje, že komunikace byla nesízná, vidíte následující fotku, nicméně ta argumentace takhle na konci je trošku mimo mísu. Správně by mělo být tak, že by se měl udělat kontrolní den, zapsat do stavebního deníku, že se stavba přerušuje, dokud nebude komunikace sízná a následně pokračovat. K tomu bohužel nedošlo. První kontrolní den se tady na této stavbě uskutečnil 2 měsíce po termínu předání. A to video jste viděli. A pak tu máme výlevy pana stavbyvedoucího, který mě osočuje, že okrádám lidi a vy asi můžete sami usoudit. To je tu výstupní kvalitu domu, takže můžete krásně si asi představit, jak vypadalo těch předchozích tisíc. Co mě každopádně udivuje, je to neskutečná drzost stavbyvedoucího, kdy má půlroční zpoždění a dokáže říct, hele, váš dozor se mi nelíbí, já ho tady nechci a proto vám to nepředám a jdu domů. Prostě to je neskutečný. Máslo na hlavě tady úplně vůbec nefunguje. Je prostě vidět, že zde má stavbyvedoucí klienta absolutně na háku. Čili já jsem opravdu u samotného předání nebyl, po poradě s klientem jsme se domluvili, že klient preferuje opravdu to předání, nechce čekat další půl rok tahání se o klíče o domu. Jenom pro pobavení stavbyvedoucí na téma úzký schodištěvý otvor řekl, že
žádný dům není přesně podle projektu. A na konci nechtěl klientovi vůbec nechat stavební deník. Došlo na tahání o něj, až klient, když zavolal na stavební úřad, tak asi stavědoucí vyměknul a nechal mu ho tam. A co nyní dále? Dílo je předané, vady jsou zapsány ve stavebním deníku a zhotoviteli běží lhůta na odstraněvat nedodělku. Řeknete si, teďka bude zhotovitel platit tuční sankce za pozdní předání, ale není tomu tak. Schválně se za chvíličku podíváme do smlouvy na ten fígl, proč tomu tak nebude. Samozřejmě klient může požadovat takzvanou náhradu škody. A mám dojem, že 5 let zpětně od předání, to znamená ušlý nájem, další splátku hypotéky nebo další náklady, které mu vznikly pozdním předáním. No a pojďme si to oznámkovat opět jako ve škole. Na první dobrou bych řekl, že to je za 3, čili dobře. Ale když tomu připočteme ty křivý parapety, je to za 4. Když tomu připočteme ten skořišťový otvor, bez kterého by se to vlastně nemělo ani teďka předávat, je to neskolidovatelné dílo, tak to je za 6. Když tomu připočteme tu půlroční lhutu po oficiálním předání díla, je to za 8. A když tomu přičteme tu drzost, aroganci stavivedoucího, je to za 10. Jsou to čistý 2 5. Gratuluju. Uvidíme, jestli letos nějaká realizace dokáže tuhle tu předejít. Tak a jak tomu předcházet? V první řadě bych vždycky komunikoval přímo s majitelem a přímo s realizační firmou. Ze tomu tak nebylo. Tady klient z začátku komunikoval s firmou A, která s ním podepsala smlouvu o smlouvě budoucí, udělal se projekt a následně smlouvu dílo podepsal už s další jinou realizační firmou. To vlastně od začátku vůbec neznáte. A to je ta chyba. Čili tohle je systém, jak já říkám, přeprodávači. Nikdy bych na něj nepřistoupil. Tak základem je dobrá smlouva. Schválně se podíváme zde na pár fíglů, které tady jsou udělané na klienta. Sankce je daná 0,02% z nedokončených částí díla. To nedokončených částí díla by tady asi mělo být napsané tučně a potržně, aby z toho klient všimnul. A řekneme si konkrétně, jestliže na konci chybí třeba dodělat sprchový kout v hodnotě 10 000 korun, tak sankce vychází na 2 koruny denně. To je báječný. Firma může opravdu předat půl roku po termínu a sankce ji vůbec nemusí bolet. Čili zde tady musí být konkrétní sankce. 300, 500 nebo 1000 korun za den podle velikosti díla. Tak, dle tohohle odstavce vám zhotovitel vydá veškerý doklady ke kolaudaci, až když budete mít všechno zaplacené, no, čili nesmí dlužit ani korunu. Je to taková pak trošku válka ve stylu, kliente, ty mi dlužíš peníze, já ti nedám papír ke kolaudaci a neskolauduješ. Čili žádná zádržná faktura, tady by určitě měla být nějaká částka, jestli to bude 10, 20, 30 tisíc, ono to je jedno, ale musí tam něco být, která bude splatná nejen po předání díla, ale po odstranění všech vad a nedodělků. Každá slušná firma to tam má. Jestliže ta vaše smlouva to tam nemá, dál od nich, jsou to gauneři. Tak a nakonec se podíváme na splátkový kalendář. Když si teďka spočtete etapu 1 až 5, tak jsme na částce 1,16 milionu. Ale ten dům takovou cenu nemá. Vše je placeno zálohově. A kdyby konkrétně došlo k tomu, že firma takzvaně lehne, dostane se do insolvence, do potíží, tak v tom okamžiku zjistíte, že jste v mínuse. Prostě platíte všechno předem zálohově. Platíte zhotoviteli nejen ten materiál, ale platíte mu i tu práci, i ten zisk, všechno dopředu. A to je špatně. Tak to bylo pár takových detailů ke smlouvě. Mimochodem, znění této smlouvy se vyskytuje u několika firm tady v Čechách. Všichni patří do jednoho ranku. A jestliže takovouhle smlouvu máte, tak vezměte 2-3 tisíce a běžte k nejbližšímu právníkovi, co na to podívá, protože ty smlouvy patří mezi ty nevýhodný. Opravdu, běžte k právníkovi. Tak dneska to byl takový trošku kecací závěr, ale byl potřeba. Jeden z důvodů, proč ty videa točím, je, abyste nepadli do spár takovýmhle amatérům. Čili jako vždy, dřevostav vám zdar, ale rozhodně ne takovýmhle stavitelům. Jestliže pan stavivedoucí tvrdí, že prd rozumím dřevostavu, okrádám lidi, tak pro něj to platí stonásobně.